nejemotivnější sportovní zážitek? Druhý místo na mistrovství Evropy. Váš tip na počet zlatých medailí na letošní olympiádě? 2. V čem byste mě vyzval na souboj? V šachách, kreslení nebo zpěvu? Kreslení. Čím vás naposledy potěšila vaše žena? Vždycky vším. Co umíte říct thajsky? Umím poděkovat a pozdravit. Kdybychom se potkali v Písku, kam byste mě vzal? Na Jelení most. Co o vás nikdo neví? Spoustu věcí. Setkal jste se někdy s rasismem vzhledem k tomu, že je vaše žena jiného původu? Ano. Čím vás zaručeně váš syn rozesměje? Tancem. Co vám StarDance dalo a co vzalo? Čas. Co pro vás znamená luxus? Čas. Kdo je podle vás největší česká žijící osobnost? Jaromír Jágr. Jaký je váš vztah k bitcoinu? Vůbec žádný. Kdo by měl být příštím prezidentem Česka? Andrej Babiš, Karel Janeček nebo Miroslava Němcová? Bez komentáře. Na co byste se zeptal vy mě? Jestli umíte bruslit. Bohužel moc ne. Máme měsíc po StarDance. Máte na to ještě nějaké emotivní vzpomínky nebo? Na StarDance vlastně nejde mít jiný vzpomínky než emotivní. To jako vlastně my jsme zrovna, teda když se bavíme dneska, tak včera byla, jak se tomu říká, ne slezina. No prostě jsme měli setkání účastníků StarDance, všichni, kdo mohli, kdo nejsou v karanténách nebo nejsou někde jinde po světě. A bylo to strašně hezký potkat se. Ta StarDance je pořád ještě živá, myslím, že pro každého z účastníků někdo třeba už dokázal zaklapnout tu kapitolu a myslím, že víc lidí spíš ne. A já patřím mezi ty, který ne. A každý zážitek ze StarDance je emotivní. Zkoušíte doma, tančíte třeba s manželkou? Na to ještě nepřišla řada, protože když mi vyplivla StarDance, tak jsem nastoupil do všech prací, které jsem musel odložit, upozadit, takže na tančení teď není ani prostor, ani čas a někdy ani ne energie. No já jsem pochopila, že jste na Vánoce byli v Americe? Ano, moje žena je Američanka. A my jsme z jistých důvodů prostě museli na poslední chvíli změnit plány. Chtěli jsme zůstat na Vánoce letos u našich na jihu Čech, ale museli jsme to překopat, takže jsme letěli na 2 týdny na svátky do Kalifornie. A ani tam jste neukazoval svůj nový úm? Ne, tam jsem doopravdy ještě vůbec mi nechybělo tančení v tu chvíli. V tu chvíli jsem si chtěl opravdu odpočinout a tanec je sice krásný, je nádherný, takový jako vnímají diváci na televizní obrazovce, je opravdu překrásný, ale v tom StarDance je hodně náročný, takže já jsem si rád oddychnul. Nemůžu se nezeptat, vy jste fešák, i když ženatý, ale věřím, že sportovci mají své faninky a věřím, že díky StarDance jste získal nějaké nové faninky. Jak se na to právě vaše žena dívá? Já bych byla taková celá napnutá, když bych to převedl na sebe. My to máme se ženou rozdělení tak, že na sebe žárlíme přiměřeně. Samozřejmě StarDance je velký záběr, na druhou stranu, když si je žena jistá sama sebou a muž také, tak přece ví, co v tom druhém má a jako hodnotu má, takže není třeba úplně žárlit. Krasobruslení je pořád spojovaný vlastně jak by to řekl, no, s obdivovatelkami, protože těch obdivovatelů tam tolik není. Takže je to i tím, že to naše prostředí vlastně je tomu trošku jako přivyknutý. Kolem krasobruslení se pořád motají holky, a kolem StarDance taky, a tak není to nic nového pro nás. Řekněte mi přece jenom, dobře, je po StarDance, máme nový rok, a teď co vás čeká? Za chvilku začíná olympiáda. Co to pro vás znamená? Další pracovní zápřah máme, teď jsme na zimním stadioně tady ve Strašnicích v Praze, máme 6 sportovců, abych to spočítal správně, 4 disciplíny z našeho rezortního sportovního centra, kteří se kvalifikovali na olympijské hry, takže ti tam odletí, já jim na dálku budu držet palce, budu s nimi prožívat celou olympiádu, tak ji budu částečně komentovat v televizi, budu pendlovat mezi Prahou a Brnem jako tvář a ambasador Olympijského festivalu v Brně. Takže bude to velký zápřah, tak abych stihnul svoje povinnosti jak v Praze, tak v Brně a uvidím, jestli tam zbyde nějaký čas i na to, abych sledoval ostatní sporty a to bych chtěl, protože olympiáda pro mě, když jsem na ní nebyl já osobně, tak to znamenalo jakoby svátek toho, že jsem byl přilepený u televize a koukal jsem na sporty, ať už to byl letní nebo zimní. No a nemrzí vás, že tam nejste, že tam fyzicky nemůžete jet, ať už jako ta podpora, nebo jako soutěžící? Nemrzí právě proto, že když jsme zmiňovali StarDance, tak StarDance jako vzala spoustu mýho času, který jsem nemohl strávit s rodinou. Než mi ho vzala, já jsem vlastně jako takhle obětoval, nebo sám jsem ho takhle daroval. Takže ne, nemrzí mě to, nechtěl bych už vytáhnout paty z domu teď na příštích pár měsíců. Co si myslíte o těch karanténních opatřeních, co tam ti sportovci budou muset dodržet, nebo v čem tam jsou? Já jsem se dočetla, že tam opravdu jim třeba bude servírovat jídlo robot a že tam žijou v určitých jako bublinách. Jak si myslíte, že jaký to má dopad na ty sportovce? To, jestli tam budou servírovat jídlo roboti, to je možná docela zajímavý, hezký k usmání rarita. Určitě jako by celý svět se mění a ten sportovní taky. Z toho si myslím, že sportovci nebudou tak nějak jako rozhozený, bubliny jsou horší, ale co je úplně nejhorší pro sportovce, s čím se asi těžko někdo vyrovná, je každodenní testování a čekání na výsledek testu. Člověk se připravuje třeba celý olympijský cyklus a potom vlastně se klepe strachy na samotné olympiádě, když má nakročeno za svým životním úspěchem, jestli náhodou nevyjde ten test tak nebo tak. A dneska už možná od začátku ten covid není takový, že je vidět na dálku, nebo že se dá rozpoznat, nebo že se dá vycítit, vyčuchat, prostě může skočit na každého kdekoliv a jakkoliv. A to si myslím jako vyrovnat se s tímhletím pro toho sportovce, kdy o jeho výsledku bude rozhodovat test, je těžký. A na to asi ani žádný mentální coaching jako nemůže moc zabrat. To je nová situace, myslím, že to by o tom mohli promluvit sportovci, kteří se vrátili z Tokia 2021 z olympijských her. A nevím, jak se na to připravit, takže to si myslím, že ty sportovce bude trápit daleko víc. Ten robot si myslím, že bude ještě příjemný. Říkal jste Brno, že tam jste se stal ambasadorem. Povězte nám o tom něco víc, co to znamená pro veřejnost, co se tam může vidět, vyzkoušet. Pro veřejnost to znamená, že v Brně se otevřel olympijský festival v areálu Nové zbrojovky. Je to obrovský prostor, kde je takový trošku odskočený od centra Brna, takže když už tam člověk dostane a vydá se tam, tak má možnost vyzkoušet, tuším, že to spočítali na 22 sportů, různých sportovních disciplín, valnou většinu olympijských, ale myslím, že tam je něco i neolympijského. Já jsem ambasadorem, protože sport podporuji tělem i duší a všemožně. Jsem ambasadorem taky, protože mám rád ten nápad sportování pro radost a sportování dětí. A tam na olympijském festivalu je třeba opravdu možný si vyzkoušet úplně všechno. Někdy totiž rodiče přivedou děti na sport do jednoho odvětví a to dítě skoro nemá moc šanci si vybrat. Tam bude mít šanci si vybrat a může vyzkoušet vlastně cokoliv. A kdo ví, jestli táta hrál fotbal nebo hokej, třeba syn by radši skákal na lyžích, nebo dělal krasobruslení. A tohle to se tam všechno může odehrát. Vy jste zmínil děti, to je taková další kategorie. Teď se říká, že děti kvůli covidu nebo po covidu zlenivěly a nechce se jim zpátky do kroužku a na ledy a na hřiště. Jak to vnímáte v tom zimním sportu, jak to vnímáte tady přímo v ice ringu? Děti nezlenivěly, ty podmínky jsou teda příšerný, o co přišli, byly opravdu jako sport, kroužky a možnost se stýkat, možnost se s někým poměřovat, možnost se poměřovat sami se sebou, těch restrikcí bylo tolik, že to není ani hezký. My spíš trpíme tím třeba tady v těch našich sportech, že máme poloprázdný kluziště z preventivních karantén a do těch preventivních karantén spadá spoustu dětí, které se vrátí do školy, zaplať pámu, že se vrátí do škol, ale vlastně ty opatření jsou tak limitující, že sportování dneska je velmi těžký, velmi složitý a můžeme se podívat na naší energetickou krizi, jestli tak můžu říct, a zvedání cen energií, což dopadá hlavně na halový sporty a na hokej, krasobruslení a na plavání úplně nejhůř, protože to jsou ty nejnáročnější energeticky, nejnáročnější provozy. Takže ty nůžky se nám rozevírají. Míň dětí se dostane k tomu sportu, ne z vlastní příčiny, a všechno bude dražší a dražší. Takže vlastně to záleží na rodičích, jestli vydělávají dostatek peněz a můžou to tomu dítěti zaplatit, že se zvedne kurzový, předpokládám. Ve své podstatě je to tak, pokud Národní sportovní agentura nevymyslí nějaký plán, jak tohoto sportování podpořit. Na druhou stranu doba je tak těžká, že asi těžko hledat ve státním rozpočtu další peníze na to, aby se podporoval sport v takové míře. To jsou složitý témata, které si myslím, že ještě spoustě lidem zamotají hlavu. A je smutný, že opravdu to končí na tom, jestli člověk na ten sport ty peníze má nebo nemá. Běhání venku je zadarmo, to je skvělý, to všichni můžou, jenom myslím, ty halové sporty budou teď chvilku trpět. Vy jste otec, teď jsem se dočetl, že čekáte druhého potomka, tak vám moc gratuluju. Děkuju. Chlapec zase, že? A jak byste si jakožto otec, sportovec, tělem i duší představoval, že by vaše děti šly jakým směrem? Budete hnát do haly, nebo budete zkoušet i jiné věci? Já si myslím, že to vezmeme tak nějak jako naši rodiče. Říkám, já jsem ze 3 sourozenců, tak naši rodiče, nebo moje rodiče, nás vlastně přivedli ke sportům, ale ne k těm profi začátku. Chodili jsme na atletiku, hráli jsme fotbal, chtěli jsme krasobruslení a bylo toho víc. A vlastně ta volba už byla naše, z toho vyplynula vlastně časem, ta časová náročnost tréninková se zvyšovala, už nebylo prostor pro 3 sporty, tak jeden z toho potom zůstal, to bylo to krasobruslení. A já bych to chtěl udělat velmi podobně. Se ženou máme ten názor, že nemusíme mít doma vrcholového sportovce. Pokud se proto rozhodne sám, tak budiš. Ale představit mu nebo dát mu tu šanci si sporty vyzkoušet chceme určitě a nebudeme to limitovat, jestli to bude hala venku, vevnitř. Možná ne úplně koňský sport, to si myslím, že je daleko a že nemáme ty prostředky, abychom měli vedle domu ještě stáj s koníkem, ale jinak opravdu ty limitace tam nebudou. To se většinou děje u holčiček. Dobře, tak máme 2 kluky, tak snad nebudu skákat na koních. Poslední otázka. Máme rok 2022, teď teprve začal a co vy si představujete, co si přejete sám pro sebe do tohohle roku, co chcete, aby se vám povedlo, nebo na čem pracujete? Takhle, kdybych se mohl sobecky teda něco přát jako do roku 2022, tak bych si přál, abych si uklidil svůj pracovní diář a nějakým způsobem narovnal rovnováhu mezi životem a prací. To bych si přál. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji.